Čau, já smlouvám lukáretou této naše videa. Jak jste se mohli všimnout v názvu, tak po dlouhý době točíme s Nevkou. Ano, po dlouhý době. Dostal jsem ji už docela, já nevím, půl roku zpátky. Chtěl jsem to natočit dneska. Takže, jestli se divíte, protože jsem ve škole, protože mám tu nohu, jak to můžete vědět. Hledám ještě tak myš na stranu a my jdeme na to. Takže, máme nervku. Dostanete nervku. Kolem všechno. Já vám ukážu, že je to tak dneska. Tak, že všechno takhle máte nervku. No a nevejde skoro do lapky. Zásobník. Šipky. Elit. Šipky. Ty si tady zase složíme hezky. A ještě něco. Dostajete. Možná dostanete. Mně se stalo, jestli si koupíte tady tu dávku od Hasbra, se stalo, že vydali ještě takovýhle holčičí náboje. No. Takže budete možná víc nábojů. Jeden elit šipku jsem zaměnil za tady tu šipku. Tak. Ještě k tomu zásobníku tak půjdem. Šestihranný zásobník, z jedné strany průhlený, z druhé strany neprůhlený, on tam máte takhle tu. Tak, jak se vlastně, Vašku, jak se nabíjí vůbec ta nervka? Lahoučky, vezmete náboj a zasoukáte ho tam. Potom to tam tak rukou zadáte. Omlouvám se, že tam moc nejde vidět, tak takhle a potom tam dám další. A také 6 čípek. Ještě tam budete mít 6, tak a ty šipky, jak je tam dáváte. Tak zkuste mít co nejvíc dozadu. Vidíte, ne to víc dozadu už nejde, protože to je maximálně. Vejde se tam 6 až 7 šipek. Já tam dávám vždycky 6 pro jistotu. Ale to vypadá takhle, když je to nabitý. Tak, potom si už to máte, tady máte tu šipku, máte takovou šipku, tady, tak tam máte také dárku, takhle, tak tu šipku, zasujete k hlavně. Takový, což je tady to. K tady tý hlavní. Tak. Potom vždy vyzkoušíte, jestli funguje. Tak. Ale my jdeme na střílení, takže tak. Ono vám se třeba nic moc, ale ono má slabý baterky, takže no, a když to dáte blbě, tak se vám tady takhle ukážu. Zasekne šipka. Já taky nemůžu. Takhle. To stačí jenom vyndat. Toho. A
potom zase zandáte tady tu špičku, dáte na zpátek. A necháte se rozjet. Tak, tady to bylo všechno. Rozbíráme šipky. Hráme trochu zastražit kameru. Takže. Takže lidi, já vám jdu ukázat, kde až byla ta šipka. Vytržte. Jde jako dolů. Tak. Počkáme. Takže. Bylo jich šest, takže. Takže první šipka. Tak, počkáme. První šipka byla tady. Docela blízko, no. Byla to nejhorší. Druhá šipka. Já se posuneme tu kameru. Víc nahoru. Druhá šipka. Byla tady. Tady šipka. Ležela tady. Tady ležela. Takže tady ta druhá šipka. Třetí šipka. To už je trochu níž, takže... Ne, tu vlastně už neuvidíte, nevím, ale... Ne. Tu neuvidíte. Počkejte, já něco zkusím udělat, možná ještě uvidím. Bych to dal takhle. Tak tam vidíte. Ale jo, jde tam vidět malinko. Malinko jde vidět, takže tak. Takže malinká ta šipka nevidět. Zatím. Takže takhle. Takže šipka je tady. Jestli se divíte, kde mám ty oči, tak ty oči koukám do toho. Do toho, jak to uvidíte. Nebo tam, kam koukám já, abych se viděl, takže tak. Takže tady to byla druhá šipka. Třetí šipka. Čtvrtá šipka je. Tamhle ještě nikdy. Tamhle, taky v deše. Tamhle. Vidíte? Tady. Tady ta šipka. Tady to byla už dobrá na vítězí. Na stupně vítězům. Potom byla hned vedle ní, ta byla trochu dál. Další šipka. A potom třetí šipka, tak to posunu. Můžu se dát trochu i blíž, protože chvilku zase počkejte a tu zase dát tu lepku. Zase neuvidí. Jo! Taková modrá tečička, taková malinká čárka, je až někde tady. Že ta se zvítězila. No. Takže lidi, ta zvítězila, tady ta šipka. Mají až před sídy. Máme je všechny. Takže tak. A teď zhodnocení. Chvilku počkejte, já tady se narovnám. Teď zhodnocení. Jak jsem si dneska užil tu dávku. Takže já to tady takhle budu srovnávat. Tak. Ještě srovnáme webku, protože jsem si zase hejval. Takhle na mě. Takhle. Takhle. Tak, takže zhodnocení. Užil jsem si dneska den velmi, takže jestli tam bude více než 10 lajků, tak natočím další video.
Ale nevím ještě jaký, ale dneska mi natočil ještě další video, takový prank. Ne prank, ne, challenge. Milk challenge možná dneska natočím s kámošema. Kdo dřív vypije jakoby mlíko. A taky bychom mohli dneska natočit milk challenge. Ještě, já nevím, třeba. Nerf challenge, to jsem teď vymyslel, že budeme proti sobě zaútočovat s těma nerfkama. Takže tak. Já jich mám málo. Jedna chybí. Ale je jedno, takže já ji potom najdu. Takže děkuji za to video. Bude asi všechno. Doufám, že vám video bavilo, a jestli jo, tak nezapomeňte dát like či odběr, český komentář, jak říká Uzi. Jestli u něj nemáte odběr, tak mi ho určitě dejte, budu rád. Takže jestli po tím videu bude více než 10 lajků, tak natočíme ten prank. Takže. Uvidíme se u dalšího videa. Čau! Čau, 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 čau. A nezapomeňte se koukat po Vánocích, ne na Vánoce, budu to zvolat s tátou, tu koloběžku, takže tak. Ještě se omlouvám, že pod minulým videem, že tam nebylo v popisku videa ten můj e-mail. Je to v komentářích, takže tak. Takže teď se určitě koukněte a my jdeme na to, takže konec. Pod tím videem bude soutěž taková. Kdo vyhraje, tak jestli má Skype, tak se mnou bude moct natáčet. A jestli bydlí v Novém Boru, tak by mohl k nám. A tak prostě, takže tak. A nebo kdo vyhraje, tak dáte mi váš e-mail a já vám pošlu nějaký dáreček. Tajný. Takže pro dnešní video to fakt bude všechno a pod tímto videem bude můj e-mail a bude ta soutěž, takže tak. Tak pro dnešní video asi to bylo všechno. A uvidíme se za dneska možná ještě. Tak zatím čau! Čau!